večer. Ještě než využijete zítra, co jste v posledních dnech namalovali nebo upletli, je tady souhrn nedělního sportu a že se toho odehrálo opravdu hodně. Začínají sportovní zprávy. Slavia se vzpamatovala z vypadnutí z evropských pohárů a vyhrála v Jablonci. Dosti je z Plzní, ale pokračují. Začala baráž o hokejovou Tipsport Extraligu. Kladno porazilo v prvním utkání Hlavu 6-4. Čeští házenkáři se na mistrovství světa nepodívají. Na severní Makedonii nestačili ani ve druhém zápase playoff. Až do posledního kola základní části nejvyšší domácí fotbalové soutěže bude probíhat boj o první místo. Slavia uhájila vedení díky výhře v Jablonci 2-1. Utkání sešívaných opět přineslo minelu brankáře, i když tentokrát Slavii pomohla. Trenér Slavie Jindřich Trpišovský udělal oproti konferenční lize 7 změn v sestavě a Ivan Šranc, který proti Feyenoordu nastoupil, otevřel po Hanušovi kiksu skóre. Vyrovnat mohl v Surzin, ale pálil vedle. Další důležité momenty se odehrály až v závěru. Stanislav Tecl svým čtvrtým letošním zásahem zvýšil na 2-0 pro hosty. Ovšem v zápětí se krásně trefil Jan Krop. Po dramatické koncovce Slavia uhájila 3 body. V Jablonci vyhrála 2-1. My jsme prohráli zápas s těma 2 chybama, které jsme udělali. Nebyly to nějaké soupeřovi vypracované šance. Nevím, jestli mimo to měli nějakou šanci, možná nějaký náznaky, větší tlak, ale ty dvě chyby, které jsme udělali, jsme jim nabídli a proti takhle silnému týmu vás to stojí body. Obod za Slaví zůstává druhá Plzeň. Viktoria stejným rozdílem 2-1 doma porazila Baník Ostrava a neporažena je už 16 zápasů. Zároveň se jednalo v této sezóně o 16. vítězství Plzně rozdílem jediného gólu. Premiéra Tomáše Galáska na lavičce Ostravy nezačala dobře. Plzeň se dostala do vedení v 31. minutě. Jon Moskera dostal balon za obranu hostů a míč poslal lobem za záda bezmocného brankáře Laštůvky. Domácí Ostravu za celý zápas nepustili do nebezpečné šance, přesto ve druhé půli inkasovali. Centr Davida Buchty si totiž srazil do vlastní sítě Milan Havel. Západočeši nakonec 4. remízu v řadě nepřidali. Break 2-1 vyřešil Kopic přihrávkou na Pavla Buchu, který se prosadil do odkryté brány a stanovil konečné skóre 2-1. Pro Plzeň. Samozřejmě jsem rád za vítězství, že jsme po těch remízách, co jsme v posledních zápasech měli, takže jsme se znova dostali na tu vítěznou vlnu a doufám, že to potvrdíme za pár dní v Boleslavi. Třetí pozici si v souboji se 4. Slováckem pojistila Sparta. Osobností večera byl Adam Hložek a to nejen díky své trefě, kterou pomohl Spartě k 5. vítězství v řadě. Zatímco jeho vrstevníci dobývají diskotéky, Adam Hložek už 4 roky láme srdce spartianským soupeřům v první lize. V 19 letech jako nejmladší hráč v historii nastoupil ke 100. ligovému utkání. To se proti Slovácku vyvíjelo lépe pro Letenské, když dočkal, posadil centr na hlavu Davida Hanska. Jenže v souboji sousedů v tabulce bylo záhy vyrovnané skóre, když se 3 minuty před přestávkou trefil ex-Spartian Daniel Holzer. Radost ale hostům nevydržela ani 60 vteřin. Uklouznutí Ljovina pozvalo Božka Dočkala na koledu o den dříve, než je oficiální termín. A ten svůj první gol v sezóně. Party se vším všudy si užil jubilant Adam Hložek. Stovkový zápas oslavil 33. ligovým gólem. Sparta porazila Slovácko 3-1 a upevnila si 3. pozici. Že mě to docvakne až později, ale dneska mi kluci pomohli a snažil jsem se to brát jako normální zápas a jak už jsem říkal, jsem rád, že jsme to dneska zvládli. Po 9 zápasech a poprvé v roce 2022 vyhráli předposlední Pardubice. V záchranářské bitvě stáhli do problému 14. Teplice, na které se bodově dotáhli. Na Pardubicích bylo znát, že případná prohra by jim značně zkomplikovala boj o záchranu a z útočné aktivity v prvním poločase vytěžili břevno, 6 rohových kopů a gól. Ten ve svém 50. ligovém utkání přímo pod břevno trefil kapitán Jan Jeřábek. Po změně stran pak sice aktivity ubylo, ale perníkáři Teplice potrestali ještě jednou, když v červovu prudkou ránu vyrazil Grigar přímo před Dominika Kostku. Pardubice se po výhře 2-0 na Severočechy bodově dotáhly a k tomu mají lepší vzájemnou bilanci. Liberec ještě mohl bojovat o skupinu o titul, ale zároveň si musel hlídat záda, aby nespadl do skupiny o udržení. S poslední Karvinou navíc od 12. minuty prohrával, když krásnou kombinaci zakončil Ndiaye. Po půl hodině hry šel Mikuš netakticky do souboje s Gálím a rozhodčí Petřík s nařízením penalty neváhal. Michal Rabušic zakončil drze, ale účinně, i když do panenkovské dokonalosti mu pár decimetrů chybělo, prvním libereckým gólovým střelcem v lize po 287 minutách se stal. Úvod druhé půle patřil Liberci. Martin Kostelník ještě nejprve po rohovém kopu v jasné
šanci trefil břevno, ale v 60. minutě si to vynahradil. Přesnou střelou k tyči zajistil Liberci výhru nad Karvinou 2-1. Sigma v Hradci doplatila na slabou produktivitu a venku prohrála po páté z posledních šesti utkání. Z řady šancí úvodní půle Hanáci gol nevytěžili, ani po zakončení chytila. A ještě před pauzou je potrestal Jan Mejdr svou první ligovou trefou. Agilní pravý bek Mejdr ve druhé půli připravil brankové zakončení pro Daniela Vašulína a ten skóroval poprvé od září. Vašulín pak využil zaváhání obrany hostů a potvrdil 3 body pro Hradec za výhru nad odevzdanou Sigmou 3-0. Situace ve středu tabulky je velmi vyrovnaná. Skupinu o titul od bojů o udržení dělilo jen 6 bodů. Nejvíce byly pádem do záchranářské skupiny ohrožené České Budějovice, které ale dnes porazili Bohemians 2-1. Fotbalisté Českých Budějovic nastoupili v ofenzivnější sestavě než mužstvo Bohemians a počítali i více šancí. Michal Škoda trefil hlavou břevno. V zápětí ale zahrál ve vlastním vápně rukou Van Buren a rozhodčí ukázal ke značce pokutového kopu. Roman Květ penaltu bezpečně proměnil. V 39. minutě odčinil Mick Van Buren svůj penaltový zákrok, když usměrnil do sítě vyražený míč a srovnal na 1-1. V 64. minutě zvedl více než 4000 diváků ze sedadel Lukáš Skovajsa. Přímý kop zakroutil k levé tyči. České Budějovice porazili Bohemians 2-1. Zlínec s definitivní jistotou bude hrát skupinu o záchranu, o čemž rozhodla dnešní prohra s Mladou Boleslaví. Středočechy k výhře nasměroval ve 21. minutě David Douděra, který dal 5. gól v 5. zápase. Středočeši v utkání dominovali, což potvrdili druhou brankou, o kterou se v 52. minutě zasloužil Tomáš Ladra. Domácí dokázali pouze snížit. V 82. minutě dal konečnou podobu skóre Rudolf Reiter. Zlín tak prohrál s Mladou Boleslaví 1-2. Ivan Šranc 10. gólem v sezóně odsoudil svůj bývalý klub Jablonec k už 9. utkání bez výhry. Plzeň po 3 remízách naplno bodovala, Sparta vyhrála už 5. utkání v řadě a hlásí se do boje o titul. Záchranářskou bitvu s Teplicemi vyhráli Pardubice, Liberec i po druhé v sezóně zdolal Karvinou 2-1. Nováček Hradec Králové drží senzační 6. pozici ve skupině o titul. Upevnil si výhrou s Olomoucí, Budějovice otočili utkání s Bohemians a Zlínci prohrou s Boleslaví zajistil skupinu o udržení. Postupu do nejvyšší soutěže se dnes nepřiblížila zbrojovka. Vedoucí tým Fortuna Národní ligy totiž podlehl ve 24. kole na Strahově Bčku Sparty a po druhé na jaře prohrál. Rezerva Sparty už je jen o skóre třetí a může výrazně promluvit do barážových propočtů. Zbrojovka byla na Strahově v první půli aktivnější, ale gól nedala a tak udeřili po přestávce domácí. Po chybě Endla pláchl Turina a předložil míč před prázdnou branku skórujícímu Rinešovi. Brno kvůli tomu podlehlo Spartě B 0-1. Eďa trefil útočícího hráče a šel dobrý kutom, musí odmázat na tribunu. V případě postupu čekají Brno zase souboje s prvním týmem Sparty. Poslední vzájemný ligový zápas s tradičním rivalem pamatují jen 3 hráči zbrojovky. Moravané loni v květnu na Letné prohráli vysoko 1-6. Sparta celkově prostě po celé republice pojem velkoklub, takže ty zápasy s ní vždycky můžou mít takový speciálnější náboj. Brno v tabulce Fortuna Národní ligy nadále disponuje 14-bodovým náskokem na rezervu Sparty a Vlašim. Postup do nejvyšší soutěže může zbrojovka v případě zaváhání soupeřů slavit už v příštím kole. Samozřejmě se těším, ale ještě to není oficiální. Až to bude oficiální, tak si o tom můžeme popovídat. Ve finále fotbalového FA Cupu se utkají Liverpool a Chelsea. Londýnský klub po vypadnutí z Ligy mistrů porazil v semifinále Crystal Palace 2-0 a zahraje si 3. pohárové finále v řadě. Finále nejstarší klubové soutěže už začíná být pro Chelsea standardem. Za posledních 6 let do něj postoupila po 5. Londýnské derby ve Wembley proti Crystal Palace zvládla díky svým odchovancům. První trefu zařídil až v 65. minutě Ruben Loftus-Cheek po tečované přihrávce Kaje Havertze. O 10 minut později si s Wernerem prohodil balon další člen Akademie Blues, Mason Mount, a střelou v pádu zvýšil na konečných 2-0. Chelsea si tak v polovině května s Liverpoolem zopakuje pohárové finále. V letošní sezóně už mu v boji o ligový pohár podlehla po penaltách. Čeští házenkáři nepostoupili na mistrovství světa, které bude hostit Polsko a Švédsko. Ani v jednom ze 2 utkání play-off nedokázali porazit Severní Makedonii, když po remíze ze Zlína dnes prohráli ve skupě.
Fanoušci ze Severní Makedonie vytvořili ve Skopje bouřlivou atmosféru, ale čeští házenkáři je v odvetě baráže o mistrovství světa utěšili povedeným úvodem. Dostali se do vedení 4-2. Jenomže Makedonci skórovali pětkrát v řadě a náskok už udržovali. Češi se sice drželi na dostřel, ale neproměnili mnoho šancí. Nejlepší střelec zápasu Kuzmanovsky dal v závěru svůj 8. a poslední gól se štěstím ze 7-metrového hodu a stanovil konečné skóre 27-25. Češi tak na šampionát nepostoupili. Plážoví volejbalisté Ondřej Perušič a David Schweiner si na turnaj série Pro Tour zahrají o titul. V Brazílii porazili v semifinále Estonce Nolvaka a Tísara 2-1 na sety. Finále se hraje až po půlnoci našeho času. U nás každopádně ještě dnes pokračovalo semifinále šestkové Unika Extraligy. Soupeřem Karlovarska, které dnes postoupilo přes odolenou vodu, bude vítěz souboje České Budějovice Lvi Praha, kteří dnes porazili Jihočechy a vedou v sérii 2-1 na zápasy. V základní části se volejbalistům Českých Budějovic stalo jen jednou, že v zápase nezískali ani set. V semifinále s pražskými Lvy se jim to přihodilo už po druhé za sebou. Třetí zápas série patřil pražskému Tomáši Kryškovi. Svými balony trefoval palubovku i soupeře a 9 body přispěl k zisku prvního setu 25-20. Druhá sada byla vyrovnaná až do posledního míče a Lvy vyhráli nejtěsnějším možným způsobem 26-24 po úspěšném bloku Todui. Třetí set Lvy ovládli poměrem 25-19 a jeho průběh měl opět v režii Dlouhán Kryško. V zápase se sám postaral o 24 bodů. Lvy po druhé v řadě porazili Jihostroj 3-0 a jsou jedno vítězství od postupu do finále. Určitě bude těžké takýto výkon zopakovat. Myslím, že jsme na nich dobře naskočili hned od začátku. Pokračovali jsme v hře, kterou jsme nasadili u nás v zápase. A myslím, že jsme jich dostali pod seba a držali ich celý čas, ale vieme, že Budějovice majú kvalitný tým. Musíme si dávať pozor, byť ostražití, pretože určite nám to v nadchádzajúcom zápase nedajú zadarmo. Začalo čtvrtfinále Kooperativa Národní basketbalové ligy. Favorizovaný Nymburk hraje s Děčínem, který v nadstavbě patřil do nižší skupiny A2. Proto bylo velké překvapení, když ve třetí čtvrtině v Nymburku dokonce vedl. Nymburk se na začátku cesty za 18. ligovým titulem dost nadřel. V úvodu si podle očekávání vybudoval i 10-bodový náskok. V závěru první půle ovšem Matěj Svoboda touto trojkou srovnal na 29-29. Po návratu ze šaten hosté zrychlili tempo a po trojce Šišky dokonce vedli. V tu chvíli jakoby se domácí v čele s Jerickem Hardingem rozhodli, že komplikací už bylo dost. Nejužitečnější hráč ligy nastřílel ty nejdůležitější ze svých 22 bodů. Nymburk i díky němu závěr s přehledem zvládl a zvítězil 89-74. Kladno zahájilo cestu za záchranu hokejové extraligy. V prvním soutěžním utkání po 40 dnech porazilo doma v baráži Hlavu 6-4 a ujalo se vedení v sérii. Jaromír Jágr ve třetí formaci pozbíral proti Jihlavě slušnou porci minut, ale v prvním zápase baráže ho zastínilo jiné pravé křídlo Rytířů, Adam Kubík. Když tento autor prvního gólu utkání našel v přečíslení Nikolase Hlavu, Kladno se za stavu 2-1 cítilo až moc na koni. Dukla ho během 3 minut vyvedla z omylu a po trefě Josefa Skořepy sama vedla 3-2. Vítězný gol přišel ve chvíli, kdy byla v přesilovce na ledě obě užitečná kladenská pravá křídla. Jágr přihrál na modrou a do činovou ránu Kubík šikovně tečoval do branky. Kladno vyhrálo nakonec 6-4. Druhý zápas se hraje zítra. Třinec nebo Sparta. Už zítra začne v Generali Česká pojišťovna play-off souboj o titul. Zatímco oceláři útočí na mistrovský hat-trick, Sparta už čeká na trofej 15 let. V roce 2007 zvedl pohár nad hlavu i tehdejší brankář Sparty Tomáš Duba. Od té doby Pražané marně hledali golmana, který by je dovedl k 9. titulu. A tak navzdory stabilním výkonům Slováka Julia Hudáčka Sparta spoléhá především na ofenzivu. Dali hodně gólů v playoff a hrajou dobře jako tým a budeme se muset na to dobře připravit. Třinec vyhrál všech 8 zápasů play-off hlavně díky propracované defenzivě, kterou zezadu jistí Ondřej Kacetl. Má neuvěřitelný průměr 3/4 gólu na zápas a úspěšnost zákroků přes 96%. Budeme to tam muset rvát a clonit Kacetlovi, dělat všechno pro to, aby jsme jim to znepříjemnili. Kdo bude chtít víc, tak si myslím, že tu sérii vyhraje. Vítězem nejrychlejšího 119. ročníku závodu z Paříže do Rube se stal Dylan van Baarle. Pro 29-letého Nizozemce je to největší úspěch kariéry. Zdeněk Štybár dojel s odstupem 45.
Zdeněk Štybar byl v závodě Paříž-Roubaix dvakrát druhý, ale tentokrát větší šanci nedostal a v závěru ho v pelotonu dostihla zpráva o tom, že neuspěl ani jeho týmový kolega Yves Lampard. Po kolizi s divákem v úniku nepříjemně upadl a obsadil 10. místo. Letošní peklo severu bylo velmi rychlé. Průměr skoro 46 km za hodinu je rekordem závodu, ale ani to nezabránilo Dylanu van Baarlemu z Nizozemska v tom, aby dotáhl svůj sólový únik. Diváci tak přišli o obvyklý spurt o vítězství na velodromu Roubaix, poprvé od roku 2014. Vítězem tenisového turnaje v Monte Carlu se stal znovu po roce Řek Stefanos Tsitsipas. Ve dvou setech porazil Španěla Davidoviče Fokinu, který se mohl stát prvním nenasazeným vítězem tohoto turnaje po 30 letech. Alejandro Davidovič Fokina v Monte Carlu vyřadil i Novaka Djokoviče, ale svou jízdu turnajem k celkovému vítězství na rozdíl od Rakušana Tomase Mustra, který byl v roce 1992 také nenasazený, nedotáhl. Proti Stefanosu Tsitsipasovi prohrál mladý Španěl první sadu 3-6 a i když ve druhé zastavu 4-5 napřímu odvrátil konec utkání, podlehl Řekovi v závěrečném tiebreaku 3-7. Tsitsipas jako šestý hráč v historii v Monte Carlu obhájil titul a upevnil si pátou příčku ve světovém žebříčku. Poprvé od roku 2019 se parkourová série Global Champions vrátila na atlantickou pláž Miami Beach, kde tehdy před 3 lety vyhrál velkou cenu Belgičan Peter De Vos. Po dlouhé koronavirové pauze, která závody na tomto místě dvakrát za sebou znemožnila, ho jako vítězka velké ceny vystřídala Němka Katrin Ekermanová s Klisnou Kalamandia. De Vos se zapojil jako nová posila pražských klubů, kteří v týmové soutěži obsadili 11. místo a po dvou závodech seriálu se dělí po 9. příčku. Anna Kellnerová se s Catch Me If You Can do velké ceny nekvalifikovala. Tak takový byl kompletní souhrn nedělního sportu v posledního dne 15. týdne roku 2022. Užijte si Velikonoce a dobrou noc.